Zdravíme diváky portálu TZB Info. Naše redakce připravuje energetické forum na veletrhu v Praze Letňanech a bude o čem mluvit. Ještě před 14 dny byl směr evropské energetiky jasný. Prioritou číslo jedna bylo snižování emisí skleníkových plynů a odklon od uhlí nebo vyvažování proměnlivé výroby obnovitelných zdrojů měly být kompenzovány zemním plynem. Pak ale přišla ruská invaze na Ukrajinu a nyní to vypadá, že na finanční nebo fyzickou dostupnost zemního plynu se nelze spolehnout. Priority se tak přesouvají na vyšší soběstačnost a nižší závislost na dovozu paliv. Jak tyto okolnosti ovlivní českou energetiku? Bude dost plynu na vytápění a kolik bude stát? A co uhlí? Vrátí se zpět do hry? Bude někoho ještě vůbec zajímat systém obchodování s emisními povolenkami? Bude pokračovat podpora obnovitelných zdrojů? A jak se změní postoj Evropy ke denné energii? O těchto a dalších otázkách budeme diskutovat například s Danou Drábovou, Jiřím Gavorem, Michalem Šnobrem Pavlem Řežábkem nebo Martinem Hajkem. Přijďte na 20. dubna ve 13 hodin na výstavě ještě do Letňan na veletrh Aquaterm Praha a zúčastněte se osobně energetického fóra. Vstupné je zdarma v rámci přihlášky na veletrh. Těšíme se na vás.